těžko říct, jestli je to piha, nebo strup, nebo klíště. Nesvědí to? Jestli je to klíště, tak to svědět nebude. A to proto, že ve slinách klíštěte jsou látky, které překonávají přirozenou obranu hostitele. Obsahují totiž také látky, které brání zánětlivému procesu, takže si ani nevšimneš, že se k tobě něco přisálo. Další látka navíc tlumí srážlivost krve, takže se nevytvoří strup a klíště může v pohodě nasávat. Brr, a teď si představ, že bys takhle hostila celou rodinku. Víš, že jedna samička klíštěte dokáže vyprodukovat až tisíc vajíček? Vím. A z vajíčka se vylíhne larva, která má necelý milimetr a šest nohou. A už i ta se umí přisát. Většinou na drobné hlodavce, ale taky na člověka. A často ji neobjevíme dřív, než za dva dny, když už se spokojeně nasál. Larva odpadne a dostává se do stádia přeměny, hezky řečeno metamorfózy, kdy se všechny její orgány vyvinou a stane se z ní nymfa, která už má tak 1,5 mm a a osm nohou a může na nich běžet se přisát na větší zvířata i na člověka. Tak podle počtu nohou poznáme, jestli nás vysává larva nebo už nymfa. A až se nasytí, tak povydatné mídle zase odpadne. To znám. Ale ona na rozdíl od tebe nejen odpočívá, ale znovu se proměňuje, teď už na dospělce. Samice jsou větší, 8 mm v nenasátém stavu a hezky dvoubarevné. Nařesený oranžový zadek dokáže mnohonásobně zvětšit svůj objem, protože samičky nasajou až 100 násobek své váhy, když se vrhnou na svůj další chod. Který už si ovšem menší sameček nedá, už totiž nesaje. Jeho jediným úkolem je nyní oplodnit samici. A ta se pak jde pořádně nasát, aby měla z čeho živit ty stovky vajíček. Jde zase po větších živočiších, chutná jí srnčí, koně, lišky, psy a také člověk. Saje několik dnů až týden, pak naklade vajíčka a uhine. A celý cyklus se opakuje. Jak dlouho takový život klíštěte, proložený svačinkami a proměnami, vůbec trvá? Klíštět je víc druhů. U nás nejrozšířenější je klíště obecné, které najdeme v celé Evropě, hlavně ve vlhkých oblastech s bujnou vegetací. Latinsky se jmenuje Ixodes ricinus a jeho životní cyklus trvá dva až tři roky. Tak dlouho? Protože každá ta vývojová fáze může trvat půl roku až rok před obdobím dalšího sání. Klíšťata dokážou přežít sucho i nízké teploty, ale nejvíce aktivizují, když je teplo a vlhko. To pak načeně noří své hypostomy do všech živočichů, kteří jim přijdou do cesty. Ona je to asi blbá otázka, ale proč se klíšťata živí zrovna takhle? Klíšťata jsou paraziti, kteří dokáží získávat energii pro svůj životní cyklus pouze z krve. Takže se na ně můžeme zlobit, ale oni musí. Díky živinám z krve tvoří vajíčka, která dokreslují naším červeným krevním barvivem hemem. Ten si totiž neumí vytvořit sami, ale přesto ho potřebují. A sající samice ho přenese do vajíček a tím umožní vývoj larev z těchto kraslic. V laboratoři nechali věci sát samici klíštěte krevní sérum bez hemoglobinu a ta pak vykladla jen prázdná vajíčka bez budoucích larev. To je smutný. Proč teda nenechat chudáky klíšťata se nasvačit, když jinak nepřežijou? Ty jsi hodný, holub a tak trochu nevědomí, že některé druhy klíšťat přece přenášejí nemoci. Nemoci? Tím, že nasávají krev z různých živočichů, tak spolu s ní mohou nasát i mikroby, způsobující různé infekce, které při dalším zakousnutí přenášejí na dalšího hostitele. Nejnebezpečnější je virová klíšťová encefalitida, která napadá centrální nervový systém a může mít velmi vážný průběh. Má dvě fáze. První připomíná chřipku, takže se na ní často nepřijde, než nastoupí druhá fáze s horečkami a napadením mozku. Proto je dobré se proti ní naočkovat, protože se nedá moc dobře léčit, i když tým doktorů Růžka a Paluse vyvíjejí léčebné protilátky. Takže klíšťata přenášejí viry? Ano, ale jsou schopná přenést i bakterie. U nás je to nejčastěji bakterie borelie, která může vyvolat onemocnění zvané limská borelioza, proti které se testuje vakcína třeba v Biologickém centru Akademie věd v Českých Budějovicích. Dá se sice léčit antibiotiky, pokud se ale nezaléčí hned, Později se z boreliozy stává chronická nemoc postihující klouby a nervový systém. Důležitá je včasná diagnóza. Varováním je vytvoření velkého červeného fleku v místě přisátí klištěte. A nákazu může přenést kliště v jakémkoliv vývojovém stupni? Ne, ne. Larva nebo nymfa musí virus nebo bakterii nejdříve získat. A jelikož je každé sání následováno metamorfózou, viry a bakterie se tedy přenášejí jen nymfami nebo dospělci. Šestinojí klíště je teda sichr. Jo, sichr. Bezva. Takže když se do mě zakousne osminojí klíšťák, tak mu jednoduše utrhnu dvě nožičky. <laughs> a já se s tebe jednoduše zblázním. <laughs>